Tak jo, čau lidi, já jsem Adam. Říká si zahrajeme hru, která se jmenuje Tanks of Loot. Kdo by tady tu hru neznal, tak to vlastně... Máte vlastně svůj tank, který si vlastně vylepšujete. Otvíráte druhý, hrajete petly. Asi získáváte za to čestky, který otevíráte a asi takhle si upgradeujete svůj tank. Taky můžeme jít na... první hru. Je Team Deathmatch, to se hraje 3v3. Tak chvilku počkáme. To tam postraně jsem já, no ale tak když se koukneme, tak oni jsou hodně lepší než já. A to nevadí. Je to sam kill. A vlastně vy jenom klikáte na ně, ale jen do určitý vzdálenosti. A proto jak je máte tady ten, tu zbraň vlastně na svým tanku. Nech mě. A pokud byste chtěli, abyste přelajkete, abych nám točil video z série, sali z toho a z té hry vlastně, protože mě baví, dneska jsem začal hrát, co mě baví. Ještě jako také umím hrát. A je dobrý. A pokud byste si chtěli taky stáhnout, tak ať dám do popisku, tam klikněte a můžete si taky zahrát. Můžeme hrát spolu, protože myslím, že to je ve friendly. Já si to tady zkouknu. Až teď chcete, tak můžete dát like, velký odběr a zvoneček. Nic vás to nestojí. Jenom, aby vás ten červený button, aby vás nebolili oči, tak ten červený button, pro něho rozmáčkněte, aby vás nebolili oči z toho. A právě jsme vyhráli, že jsem nejlepší šestky. Máš to z nějaký jiný hlavně, ne? Ok, jo, teď se musí odepknout čestku, nebo trhu, no. Goldy. Upgrade. Kanon. A lepší, vlastně větší to. Ok, no. Se. Tam hádeš velký kosty a friendy. Ne, tak ještě ne, no. Je coming soon, the prince, to jsem si nevšim. Chess, gold, kill. Tam ještě jeden battle. U mě dva. To je celkem krátký. Ready, go. Taky se tak nepodobně vylevlení. A vlastně když jako zabijete, tak to je vlastně ty jeho součástky. A vlastně taky zemí to hýlovo. A
práce, že to je takový palý součástky. A teď mi to dráhý nedá, takže já budu, už mi to hýle. A teda zatím jsem ještě ani jednou neumřel. To já tam můžu potvrdit. Ne, to tu nehýle. Aha, já si se bral. Ne, já nechci umřít. Okej, mi. Okej. Ty slučky. Zelený. Oj, já se to dělám. A to jsme kvěstné koty. Plníme si kvěstík. Co je kanon? Tady by to Total Wins. Knock skill. No tady to asi není. Tady ne. Takže 8 minut. No to je 8 minut, tady 8 minut, tady 8 hodin. Tak to bylo trochu méně. Ok. To je jaký další kostý za 10 hodin. Oh, je to blbět. Level 2. Nice. Ode. Krásný. Chci něco skoupit. Na watch. Jestli tak vám to ukážu. Jak vlastně s tím zubě obrovat. Jak dlouhý to je? Kam to zatím vstří? Tak na hlíškovi půjdeme sem a great a jíte, dáme to větší heal jenom a budu dám to na otoku G-speed super a dáme si poslední heal. Ne, potřeba. Dar. A tady je další kamera. Kamera. Ne, to je moc vylezený klipec. No, hape, ne. Ten boom. Okay.
Myslím, že jsme jenom dva. No jo. Myslím, že jsme tři. A jinak to je nice. Myslím, že dobrý, tak já se s váma loučím a u dalšího videa, čtěte si.